tvoje. Musíme si ho zlomit hned. Nic udělat. Nic nebylo pár. No tam teda u tý... Máme ty správné trupy teďka, abychom to udělali pořádně. Das war hier noch mal ein Netzenteil. Den raus und ihr haltet mal gegen. Ja, und wo ich? Hier. Okay, hier. Auch das halten, ja? Hm? Ja. So. Ja. Ja, wunderbar. Ja. So, zurück. Kommst du mit? Jürgen? Nee, ist recht. Nee, komm zurück. Ja. Ja, nee, dann drücken wir immer auf. Leider, ja, doch, wissen wir gut. Ja, wir haben. Ja, gut. Jetzt sitzt du erst mal halbwegs fest, komm mal raus, Jürgen. Ich werde mir die Haube abnehmen. Was jetzt? Moment, Haube und dann müssen wir den runternehmen. Moment. Haube. Du einfach unten hin. So, warte mal. Hältst du hier hinten alleine? Ja, wie halten wir jetzt hier? Ja. Vážené, máte překladatele tam? Je tady někdo? Pane Svoboda. Dobrý večer. To radši je. Budeme rozhodovat, no. Ale v zásadě platí, že teda naše ten má ten pechman. Jak již těch propozicích, jak jste se dozvěděli, tak vlastně dnešní den je zahájení soutěže, který jsme až na pár minut zpoždění dodrželi. A jak se dozvíte dál teda od pana Vencovského, jak to bude probíhat, tak po blížině, když obletíte některý další z těch slohosetů, to znamená, který to měl připodobnit, tak letíte v jakýsi trojúhelníci v bodu. Když letíte z bodu A a chcete se k němu vrátit, tak musíte přelétnout bod B. Takže tu opuštěl to, jak musíme. Ta taky nepřijede. Foka 4, 93, 57, pan Lemke. Amen.
23. Pan Krause? Kárník? Není ještě? Matýs, kujtání číslo? Jedno, jedno, 28, 06, Burdych. Come on,
nebejte, on bych tam nelejil. Gracias.
Thank you.
Tahle píseň mě zvedla. V loni nebo před loni tam byl ten Němec, já nevím, jak se to vzpůsobuje, má v Austrálii buď co. Máme
takovýhle krásný věci. Pitomce, co ty prostě blbnou, jo. Pitomce ne, ale... Tak jo. Ale že to je paráda, že si to pustíme a... To je přesně ten absťák, ten únorový, ledno-únorový, kdy to je nejhorší. A tady taky máte oblažující tekutiny, že jo, nějaký? No ježko, jo, či to máme pivo, vždycky sud piva a... Tohle to je fernetový letiště hlavně. Jo, fernetový přehánky, ne orlíkovský. Fernetový, přesně no, tak. To, a to nejsou přehánky, to jsou smrště, zřejmě. To jsou, to však na každém letišti to dokážou, že jo, u nás extra. No, tak u nás tam těch lidí je poměrně hodně, tak tam se rozšoupnou obvykle plachtaři. Dobrý den,
To už máte pátý dítě. Vy máte rád děti. A on říká, pán Suca ani tak ní, ale tu prý je pravdu. Takový dost chaotický dneska. No, tak to bych, že to 20 minut dozvete. No. Tak to nejde, nebo to, že se tam to čistí. To by to řekl, víš? Že se takhle vypůsobí drasticky.
i Roman. Hele, nejlepší je být dva, nejlepší je být dva, si k sobě někoho jedej dolů, nebo to je jedno. No tak jo, zkus, to se dostat je kvůli za, nevím, jak to už je, kvůli, když je to kvůli. Thank you.
doch in die Fahrer rein. Ještě vzal nějaký rohlíky, ne? Martine. Zase nepíšu. Ale Ondráček, je. Já se bojím! Neřví.
poprvé, co budu lítat bez toho. Mám si stopák jako prase. Ja, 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 ja
Aerobrex s pokorným, s největším postrachem. Teď jsem se s ním sešel na nejvyšším čase. Na půlku Pumpoštoj. Dědeček starý takovej. Bobí jsem si má šlofika. Pěkně mrázek. Kejky to šlofikornej. Jo, má přijetel. Ne, po obědě hned. Já musím jít na start. Říži, jo. To jste na mě asi nadal, to jsem byl svině, že? No jo. Byl to strach. Nestálí v řadě. Amigo. Amigo. A dostal jsem u něj jedničku teda, musím přiznat. Za to, od Špačkovi jsem nevěděl do poslední chvíle, jestli mě nedala těžku, jestli to vůbec udělám. Já jsem fakt z toho blaníce neviděl vůbec nic, jo. A přerušení ve vrchlavu, rozumíš, tam není moc místa, jo. No a tak jsem to otlačil. Vybočil, Martine, zatíž ten stůl. Zoukej mu do stůl. Good.
Ale vzpomínám, že jsme tady byli naposled, jak ti tady chutnalo venku. Tady bylo, já nevím, co to bylo za věci. A my jsme seděli venku a bylo ještě jako moc nepije. A tady? Thank you.
No nahoru jenom, no. Tady takhle. Co? Jako nahoru, tě vemu, ale on tady bude se mnou. To je moc dva, jo? No a pojď. Ne, to... Ale on to, ta, on, K4 nebo co to neletě? Víš, kontrolní krok nějak jenom. No a pojď. Víc. Musím ještě někdo otevřít. Tak to zkusíme, chlapi. To je aspoň automatika. Automat. No? Thank you.
13. No, je, to je otázka, no, to je rozdíl. Tak to jo, a my jezdíme nahoru na ten najstrý, tak to je bere. Autobusem to jede přes noc, večer, do autobusu ráno přes hotelu, byli jsme nejlepší a byli jsme možná jediný. Dneska máme nejvíc bodů taky, možná, že se posuneme dopředu. Kolik máte kiláků? Se podívám, do tipu jestli... Nachodu, zámlen. Možná, že takových 8 hodin. A počítá se i délka startovací plochy. Já už mám odvlekán, to já budu mít 12 motorových hodin a prdím na vás. Ty vlekář, to vede chce vlekat, jsi šišně v prčicích, tak sám sebe nevytáhne. Jak s tou sobotou? Já už vím, že to je pravda. Tam tam i klučou, já už to vím. Trošičku mi počasí ty slyšky, které vůbec nehodil. To je vůbec, to je konec. Kolačky tady nejsou, vůbec žádný. Já podezírám naší žádný. Ty už labína, ty jak ti pověď to bylo polakilová, nejde všechno podopadá. Ale jedné bychom mi dávám půjde potom, že mi lakilová bude spolupovat, takže zase si budu vychodit ten lak, je potom tego. Lepší zupy labína, to potom polakilujeme. Oni tam pořádky tam přijde. Já to si si oni furt se takhle po nás hrádi, ale kde? Si oni si jenom si pojďme mať záhny, bez pocitu. Čo? Ještě pereš. To je zase zvlášaný, kde je čoudí, ještě tu ne.
jdete pěšky naspat. Nechci vás vidět tady někde jezdit, jasný? Paťák, budeš točit? Nadeš to tam? Hele Míro, ať to dávaj pásačkou. Jo, Martine, točí, odraz. Udělá rozpočet do kopečka, tak... Protože teď to nebylo vidět. No. Tak malinko spůjdeš pod kopec, tak nic nevíš. Na, co? Macháčku ještě se s námi. Všechny prý. Jasně. Prý. Start. On tě tam hobby slyší, jo? Ještě máme dva padáky, aby do toho lezli nějak rychle. Byl už jeden ustrojený, jo. Nebo po rušky, no. Tak. Tak pane, koukneme se, jak lítá vedoucí letového provozu na Rané. Ano. Ty vole, úplně přesně. Thank you.
starého, no. Ten už ne, jo, žije, ale v nějakém domově důchod. Nějaký špatný. Was machst du da? Dann schön das Ding wegschmeißen hier. Soll ich wegschmeißen? Da. Nee. To je trojka? Aha, to je čtyřka, pánové. Ale je napsáno K3. K3, jo? A má to vždycky. Jo, to jsou různý, má se to. Jak je to vypadá? To už můžeš vyhnout trošku. Dá to tam? Tady jo. Tam je to křídlo. No, tam je to povídá a někdo mě musí tlačit do toho, do čumáku, chlapi, to samo. Tak.
To musíme pustit dolů. Co? No, můžeme to taky takhle odníst. A jo, odníst. No. A jak to jde dobrý. Pustit dolů, dáme tím, ne? Tak a teďka tohle někde se... No jo, tak to... Tak čau, ahoj. Srný telefon, vždycky musí radši otravovat. Vypnout, zlikvidovat. Rozhodnost je to, tak. Hallo, das Ladegerät für Kasim-Akku. Kann ich dir das geben? Ja. Ach ja, hier steht die nächste, die es abnimmt. Nee, das war's mal. Ja, na klar. Prosím vás, dáme na originál.
na originálu, který je barevně vytištěný tady na to, je vojenský prostor. Mohli byste se jako dostat do potíží, kdybyste neměli s sebou tento doklad. Jo, pak už jste neznámá osoba pro policajti a už pak jede a můžete být ve Varšavě taky. Ale jinak je to všechno legální, je podaný letový plán, veškerý celníci vodří. Tady máte rozvahu o tvorbě stoupavých proudů a kůlů pro předpokládanou teplotu, která tady má být poledních a odpoledních hodin dosažena, je tedy 15 až 17 stupňů základní mraků budou vedení. Prosím tě, už řekni, že rozbalujem naviják a neprotahuj to tak. Naviják je opravený. Emil chce dokončit šampionát. Emil, už máš třeba rádu stejný chlap. To si musíš sundat barák teda. To ne, já tam musím prostě tam hodně. Komu netáhná začal. To máš kvůli tomu, že ti je zima, jak jste ráno mě tam v tom kruku. Tak ráno 6 minut. 8 minut. Ještě 8 minut. Nejsou tady všichni. Ne? Někdy. Kdo tady není, ať se přihlásí. Tak to děláme předběžnou prezenci, to můžeme udělat předstihem. No. Tak. 34.05. 84.12. 74.03. 29.01. Ano. 24.03. Ano. 29.03. Ano. A 9.3.5.7. Ja. Ja. 9.7.6.8. 9, pardon. Ja. 9.7.6.9. Ja. Platí zase FAI sektor a platí cylindr, to znamená ta klíčová dírka na to otočení. Odlet za jakýchkoliv okolností, ať poletíte kterýmkoliv směrem, je ve směru dráhy. V tomto případě páska není vztyčována. Jestliže přistanete tedy podle správných tedy pravidel na letišti, tak se dosáhne cíle. Ano. Platí tam ta 5% bonifikace v případě, že jste přistáli na letišti, i když se překročili svůj časový limit 3 hodiny. Takže časový limit 3 hodiny. Přepadové komando. Tak takhle vypadaly hronovské vlikovské přehánky v roce 2004. Baleťáci, dobře.
Thank you.
musí točit doleva. Jdou do pásky všechny. Tak neser. Už není možný. Jsi mi zavídal? Soutěžní den se nám velice povedl. Toto je třetí start. Vyměnili jsme si pozice na vedoucích místech. Řekněme si pravdu, spíše na sedačkách. Při pohledu na nebe se situace v žádném případě moc nezměnila, ale jak se říká, odvážným se. Ale tam je ten ptačí papírák, horký pro mě, tu káštěrku a to tam musí přijít trošku blíž, my se tam budeme točit s věčným. Tak po dosednutí budeme najíždět sem lecem, zkuste se s nimi jak. Tady aspoň třeba víc, jako malinko. Jsem tak, no. To zastrčí. Musíš to? A my jsme to neodfoukli, my se s nimi co zumíte. Ale hovno, co jsme tady, tak pojďte. Co mám tam? To je Brecknell, ten na tu orientaci přízemního pole je taky dobrý. A tohle to je velice pěkný jaksi podklad od Němců z družice Noa, která má tu nevýhodu, že
se pochopitelně nedá chytat pravidelně. To je pokud ta noha letí kolem toho místa, může to snímat, tak to oni vyhodnotí. Takže tohle to například je ze 7 hodiny ráno, ale teďka třeba další oblet, který budou moc pracovat, je až třeba 4 hodiny odpoledne. Takže to se, to je taky dostat nevýhodné. A čili nejlepší je potom ten...
jeden, další. Další, nestražu ti míčem.
kapse! Я сам не буду. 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 Я сам не буду.
Tak a vůbec.
Kuzíčka. Všem soutěžícím, že nebyl žádný karambol, že všichni ve zdraví a štěstí přestáli ty přehánky, na kterých nám teda i chumelilo na začátku. Snad jsme prošli veškerým počasím, který tady v těchto koutech je možný. Tak olympijský oheň, víš? Doufám, že se vám tady zde všem líbilo. Nostalgie z těch minulých let a letání na těch starších větrodních. Že jsem dále rád, jestliže tady jsou teda mladí lidé, kterým je něco přes 20 jinak. A ti k tomu velmi děkuji a cením si strašně moc jeho práce. Díky. Ale když bylo na mě poukázáno, tak tohle mi tam zbylo. Teď nevím, koho co je, tak no teda, jsou tady dva kabely k těm gekům a jeden kabel k Garminu s čtyřkolíkem, tak koho to je, tak nechce přihlásit. Nechci se na tom už oběst. Že dosáhl teda celkového počtu 164 bodů a myslím si, že si zaslouží potlesk. Já přeju statečnost a létat, a létat, a létat. Tady máš něco, abys to smurtoval pořád. Díky.
Tak si těšíš. Ty to máš do desítky, já jako o desítky. Ano, aby se vám ty éra pěkně bleskali. Tak pánové. Děkuji mnohokrát. Děkuji. Největší odvážlivci. Můj milý kurštěl. Já kupuji pola. Musím odkrytovat. Tak Dědek vás přečoudil, ty vole. Dědek je přečoudil jako prd. 113. Prahá leďka, nivěce 116, 64, 44. Ale potom ti je hovno. Pak nesestupujte z bedny, až vám řeknu.
Pak zvihnout, ale ať nevypadne ten půl litr. Vydržte tam, vydržte tam. Bude tam dvě jméno. Trochu ho zvedni. Chtěli bychom vyhlásit takovou nejvěrnější pomocníci a účastníci těchto závodů. A myslíme si, že to byla paní Svobodová, která věrně doprovázela. Při těchto přehánkách a protrpěla jsem všechno. Teď prosím ještě nějakého toho prasáka za toho nějaký kapelu. Takže vám přeju hlavně jenom zábavu. Hlavně se bavte a všechny.
Gracias.